Na mém semináři, jak úspěšně kandidovat v komunálních volbách, vám ukážu, jak připravit a vést vaši volební kampaň, jak v měřítku malé obce o stovkách obyvatel, kde se patrně všichni znají, až po aglomerace o desítkách a stovkách tisíc obyvatel, které se vedou už v docela anonymním prostředí. Představím vám taky sedu pravidel, podle kterých si pak můžete sami se svými spolupracovníky připravit svoji volební kampaň přímo na míru. Možná se také podíváme na nedávno proběhlé sněmovní a prezidentské volby, z níž si budete moci odnést také lecjaké ponaučení. Na semináři vám vysvětlím, proč je dobré mít vlastní kvalitní volební program, ale také proč jenom s ním si nevystačíte a volby s ním nevyhrajete. Na semináři vám dám tipy také na to, jak vést kampaň co nejlevněji, jaké formy propagace fungují a nefungují a jakou roli může sehrát internet a sociální sítě. Za několik posledních let moje semináře navštívilo přes 300 účastníků, kteří si odnesli nejenom inspiraci, ponaučení, ale i povzbuzení a mnozí z nich následně pak také úspěšně v komunálních volbách kandidovali. Seminář trvá celkem 3 hodiny, během kterých si dáme jednu přestávku na oddech a na občerstvení. Nezapomeňte také, že každý absolvent mého semináře má ode mne 1 hodinu osobní konzultace, kterou může čerpat až do samotných voleb.